Nadez lidi, tady Vinny a zdravím vás u dalšího dílu z miniher. Konkrétně u hry Runner, která získala 4 hlasy v hlasování, takže jsem se rozhodl natočit tuhle. Natáčím tentokrát i se svou přítelkyní, někde ji tady mám, někde se schovala. Deli tamhle je. A její maskáčované šaty. Stojí na stromě. A hra nám za chvilku začne. Je to hra o utíkání, nečekaně, podle názvu. A jde o to přežít všechny ostatní a být nejlepší sprinter prostě. O, tohle jsem ještě neběžel. Zároveň jak běžíte, tak se pod vama odlamuje tady ta zem a propadáte se níž a níž a musíte se snažit prostě přežít. Jo, zase tady tou sekýrkou skočíte. A teď zkusíme někomu, tady tak někdo chtěl zhodit. Jo, teďka se tady je ten skok, to jsem teďka použil díky sekýrce. Se nám chvilku bude nabíjet. A sakra. Teď to začíná být zajímavý. Au. Teďka jsem na nějakém středu. Dobrý, to jsem dal, to jsem zvládl. Tam a ne. Zkusím to tudy. A spadl jsem. Ty, ale přišel jsem za dlouho. Kolikátej jsem skončil, mě zajímalo. Tuším, že čtvrtý, ale nejsem si jistý. Podíváme se, kdy staneme bodů. Aha, tak jenom 10 gemů. Tak podíváme se na to. Takhle. Umřel. Deli umřela. A já jsem umřel až někde tady, takže jsem byl lepší. A uvidíme se v příští hře. Právě startuje další hra, takže jsem zvedl celou za mapu. Ta předtím se nám docela povedla. Tak. V mezíře jsem se tady bavil s nějakýma Čechama. Takže je nás tady víc. Au, dobrý, to jsem zvládl. Jo, právě tady hodně nepříjemný, když se takhle s někým míjíte, tak on může docela změnit hodně. Tak už jsem spadl. Kde máme Deli? Deli asi taky mrtvá, podle souboru hráčů. Jo, vidíte, že můžete se z vrchu propadnout dole a vlastně žít ještě na té další plošince, která většinou byla menší. Já jsem spadl bohužel z toho okraju a umřel jsem. Tak, už je jenom 3. Tady ten to asi nezvládne. Aspoň si to nemyslím. Šikovnej, jo, to už neskočí. Tak jo. Tak tady ten Nomik je asi docela zkušený hráč. A nějaký Crafty TV. Že by taky nějaký let's player. Celebrej souboj. A Nomik vyhrál, takže jo. A my se teda se uvidíme v příští hře. Začíná další hra, doufám, že vydříme díl a dostaneme se na bednu. To znamená, minimálně bronz bych chtěl dostat. Ale tam nemáme Deli, kousek od nás. Tyjo, tak tohle vypadá celá šíleně mapa. Tady možná bude lepší dostat se do toho středu. Ne ve středu, ale do středu. No, tak tady už... Zkusíme to po tom kraji. Hop. A skočíme dolů. Skoro nás zabil ten pád, ale dobrý, žijeme. Třeba špedíci, ty co běhají furt a neskáčou, aby dělali nějaký mezery. Dobrý, jsem zvládl. Vůbec nestíhám sledovat, jak je na tom. Deli, teďka mám problémy s tím, abych vůbec sám nějak přežil. No, tak tohle už je trošku hard. Žijeme už jenom 2. Ne! A k naši misi jsme splnili. Skončil jsem druhý, tak jsem zvedl, kolik dostaneme za to gemu. No. Za druhý místo 15 gemů navíc, tak to je hezký. Ještě jsem vám chtěl ukázat tady ty kity. Jo, takže první Jumper, to je ten, co mají všichni. Pak je tady Archer, který se dá koupit za 2000 gemů a když se na to podíváte, tak zjistíte, že on může střílet šípy, který vlastně způsobí, že ten blok třeba propadne před někým, takže ho zhodíte dolů. A pak je tady Frosty za 5000 gemů
A tady je napsaný, že vlastně zpomalujete nepřítele, takže když ho zpomalíte, tak on se propadne rychleji, což je docela pěkná sviňárna. Že bych si ho koupil? Ne, budu si šetřit, mám 11 000 gemů, ale zatím budu šetřit na nějaký jiný kity. Ještě tady hodně her, který jsme nehráli a uvidíme. Takže jo, uvidíme se v příští hře. Tak a máme tady další hru. Nevím, jestli to je předposlední nebo poslední. Nebo nestopuju čas, takže... Ještě tak jednu, dvě hry bych to viděl a... Bude konec videa. Taká ukázka prostě další hry. Tak, kudy kam? To jsem nezvolil nejlepší trasu, no. Už jsme propadli o level níž. Budeme trochu skákat, ať si uděláme místo na náš parkour. Teďka jsem slyšel, za mnou dopadl nějaký šíp. Jo, tady běhá habarec s lukem, takže ten asi bude docela nepřátelský, když si kupuje kity na zhazování. Tak, tohle jsem možná neudělal nejlíp. Dobrý, dobrý. Pořád skáču. Ne! Počkat, já jsem zase druhej. Tak dobrý, tak já jsem spokojený. Beast. The Beast 52. Nebyl to ten, co vyhrál předtím mají? Proti mně, nejsem si jistý. Tak jo, zase chvilku pauza. Tak, začínám další hrát. Tady běhá někdo jako kuře a hází sami slepičí vajíčka pryč od sebe, docela zajímavý skin. To se dá všechno pořídit za peníze. A Deli, ahoj. Jdeme radši pryč, ať nás nezhodí. Známe ji, že? Tak tohle byla myslím naše první mapa. Takže, wow, hej, ty jsi mě malo zhodila. Jenom se tady za mnou směje, no. Ne, tak to není moc dobrý, to není moc dobrý. Borec s lukem. No, tak jsme se rozhodli tady se s tou trochu parkouru. Tak teďka se nám to nepovedlo a umřeli jsme celá brzo. Deli už je mrtvá, takže nemůžeme sledovat. Tyjo, tady ten borec má docela dobrý, ten skáče po nějaké věži. A má to pod sebou hodně těch bloků. Tak to jo. Tak to je fakt Einstein, a jsi tak jmenuje. Tak jo, dám ještě jednu hru, protože mě to baví. A určitě mě chce přítelkyně jednou beatnout, takže jí dám ještě možnost jednou. Tak, začínám krásně další hra. Na mapě, kde ta mapa je? Eclipse. Vůbec nevím, co to je, ale aspoň mi název. Jo, to je tady ta. Ta je docela dobrá. To jsme myslím byli druzí, tak doufám, že zopakujeme náš úspěch. Táš mi, dík si mě tam snažil to. Aha, tohle není zrovna moc dobrý. No, tak jsem propadl úplně tady někam úplně dolů, ale ještě žiju, takže dobrý. Ale myslím, že tady asi moc dlouho nepřežijeme. Padá na nás hnus z vrchu. Jiný bloky, který mi tady tak rozptylujou. Tak, měl bych přiskákat, abych si udělal místo pro... Ou. Oh. Já mě někdo trefil něčím. Jak to? Někdo mě zabil. A jo, na mě spadl blok, tady to je napsaný. Jiný rám killed by falling block. To znamená, že aha, tak já musím ještě vyhýbat, tak to jsem nevěděl. To je škoda. Hele, Deli je v finále. Fandíme. Máš na to, Deli. Bojuj. Ne, Deli spadla. Škoda. Ale dobrý, druhý místo, krása. Deli 289. Tak jo, dáme si ještě jednu hru, mě to baví. Tak, začínám další hra a už to bude naše poslední, takže pokusíme se tuhle vyhrát. Buď vyhraju já, nebo Deli, já to prostě cítím v kostech. Takže si musíš hodně snažit. Tak jo, jdeme na to. Tohle není vůbec špatná mapa. Krásná barvička zelená. Sprintujeme, jo, doufám, že jo. Pokusíme se udržet co nejdýl na vrchu, ať nás nespadnou. Oh, tak už jsme dole, jako bych o tom nemluvil, že? Tak tady si zkusíme trošku parkouru. Vach na padající bloky, ty nás v minulé hře zabili. Tak to nedám, jsem mrtvej. A Deli umřela až po mně, takže
Vyhrála nade mnou dvakrát. Já nad ní asi třikrát nebo čtyřikrát, tak asi nejsem jistý. A vyhrál nějaký něco, co ani nedokážu přečíst. Chibiani má, jí má. Jo, Deli byla třetí, teďka si vlastně se všiml. Tak jo lidi, doufám, že se vám tohle video líbilo. A takhle opustím lobby, aby se tady nestartovala hra jenom kvůli mě. Doufám, že se vám teda video líbilo, pokud ano, zanechejte like. Nebo odběr, kdo ještě nemá, pro další videa. Čím víc lajků, tím spíš uvidíte další díl, protože mě to víc navnadí nahrávat z tohohle serveru. Z tohohle úžasného serveru mimochodem. A budu se na vás těšit u dalších videí, takže jo, mějte se hezky a nazdár!